Krásný den, ahoj. Přerušili jste program Metabolic Balance a chtěli byste znovu začít a všechno si pořádně zopakovat? Máte svůj vlastní jídelní plán, ale schází vám aktuálně dohled zkušeného poradce, který by vás vedl a jistil? A nebo patříte k takovým těm chronickým začátečníkům, kdy pořád začínáte hubnout a nikdy to vlastně nedotáhnete do konce? A tak prostě potřebujete pořád nakopávat, motivovat a inspirovat, než se to zlomí. Je úplně jedno, zda je váš jídelní plán starý pár měsíců anebo 5 let. A je úplně jedno, zda jste program přerušili, anebo ho s občasnými přerušeními dodržujete. Na tom nesejde. Otázka zní, zda chcete s programem Metabolic Balance zase znovu začít a celý průběh si poctivě a pořádně zopakovat. Pokud potřebujete nové nakopnutí, novou inspiraci, intenzivnější podporu, online průvodce po ruce, pokud potřebujete rady, tipy, informace a vedení, potom by se vám mohla hodit právě tahle podpora online, tedy takový virtuální poradce na dálku v mé osobě. Tahle online podpora je určená primárně pro klienty, kteří již mají svůj jídelní plán Metabolic Balance a potřebují pouze nové vedení. Během 3 měsíců vás virtuálně provedu všemi 4 fázemi, od té první přípravné fáze až po 4. udržovací fázi. Členská sekce, do které budete mít přístupy, tak je nabita mnoha doplňujícími informacemi v podobě článků, videí a bonusů. A protože jsme jedineční nejen v té naší tělesné biochemii, ale také v tom, jak intenzivní podporu kdo potřebujeme, připravila jsem pro vás i další varianty rozšířené o osobní videokonzultace. Chcete vědět víc? Tak stačí kliknout na tlačítko nebo odkaz pod videem a můžete odstartovat tu svoji cestu za vysněnou postavou a lepším zdravím. Tak se na vás těším v členské sekci. Ahoj!